Osmé místo, prosím. Osmička, šťastné číslo. Je skupina 10. Rostia. Rostia. Sedmé místo, 6 bodů. Větka, skupina. Orel. Tak, a 6. místo, 8 bodů, 25, 53, 28, nevím, co to znamená. Tak 8 bodů, osmička je, Luboš a Skoro. Prosím, už se to... 5. místo, Jirka, Tomáš a spol. Jirko, vyzvedni to!